Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního dílu Domalováno a jdem se podívat na obrázky, které jsem tenhle týden vybarvila. Kromě ovečky v Color Some Cuteness, kterou můžete vidět v hotových omalovánkách, jsem vybarvila pastelkama Colorino Artist, tuhletu princeznu se žábou, na pozadí jsem použila Toyson Dor křídy. A jsem ráda, že ji mám hotovou, protože tenhle obrázek jako úplně se mnou nesouzní. Stejně tak jako myslím ten na tady. Protože to je úplně jako jiný takový rukopis tady, ten autorský, než co je na ostatních obrázcích v omalovánkách. Fanciful Fantasies. No, pár takovýchhlech jako prapodivných obrázků, který mi prostě nesouznějí s těma ostatníma a nelíbí se mi tam, tak jsem ráda, že jeden z nich mám hotovej. Koloré pastelky a gelovky jsem vzala tady na tu slečnu a moc jsem si to užila, bavilo mě vymýšlet, jakýma barvama ji udělám ten její oděv. A neskoumala jsem teda, odkud je, protože omalovánky jsou Global Beauties, takže to bude nějaký národní kroj, předpokládám. Ale já jsem na to líná, abych někde googlila a hledala, jestli bych se dozvěděla, dopídila. Tak, pak jsem se 2 dny hrála tady s tou spižírničkou, kterou jsem vybarvovala. Pozadí jsem dělala akvarelovýma barvama White Nights a zbytek obrázku už je pastelkama a vybrala jsem si Castle Art Gold a zase bílá poska na detaily. A fakt jsem si to užívala zase jednou trochu titěrností. Omalovánky něhy plné čarovnosti. Tak tady mám popelušku. Tu jsem vybarvovala pastelkama Sudestyle. Vzala jsem si na pomoc posku. Jinak kdyby vás zajímalo, že teď zase říkám posku a ne Art Magico, je to jenom proto, že jsem tady tu jednu jedničkovou měla v zásobě celou ještě. A Art Magico bílý jsem dopsala, takže je teďka čas dovypotřebovat tu posku, než zase se vrátím zpátky k Art Magicu, protože jako mě přesvědčilo, že se k němu vrátím. Tak, obrázek z omalovánek Vitro od Disneyho. Tyhle omalovánky jsou fajny. Ten formát mohl by být prostě to klasická A4, oni jsou prostě na vejšku. Strašně obří, když je porovnám tady s těma, tak o tenhle ten kus takovej jsou vyšší a dá se mně to jako až zbytečně moc takový. No a pak už je jenom tenhle vzor, Style File a Sharpie Fixy jsem tady na to vytáhla a omalovánky Tessellation Patterns. A to je všechno, co jsem tenhle týden vybarvila. Protože já se tady hodně bavím, to vám ukážu, čím já se teďka bavím. Nevím ani proč to dělám, to, co dělám, ale dělám si tady vzorníky pastelek, co tady mám, pomalu, jak je beru do ruky. Nedělám si k tomu nápisy čísla, protože mě je jasný, že já se to nenaučím používat na pastelky vzorník mít po ruce, když maluju. Já ho využívám vzorníky u markeru, protože tam přece jen u těch fixů člověk podle hrotu neodhadne, jakou barvu tam bude mít. Ta se tváří jinak, než pak je ve skutečnosti. A u akvarelových barev. Jinak vzorníky nejsou prostě, neumím je zařadit do toho malovacího procesu. Já prostě po těch barvách sahám intuitivně. Ale tak jsem si říkala, že by bylo fajn mít tak jako všechny ty barvičky pohromadě, jak vůbec všechny ty pastelky malujou. Takže nikdy jsem je takhle neviděla.
U pár pastelek jsem si nějaký jakože vzorník dělala, ale to je úplně minimum, jestli nějaký 3-4 sady. Jinak tohle nic takového nevedu, tak jsem si pořídila tenhle ten super notes nebo diář nebo co to je. A bavím se tady teďka po večerech tím, že si tady takhle dělám jako vzorníčky, no. Vždycky tak jeden, dva. A ono to taky jako zabere trochu času. Tak tím maličko šidím obrázky. Teďka jsem malovala Marco Raffiné, takže až donatáčím, tak tady půjdu dělat Marco Raffiné. Nevím, k čemu mi to bude, že to takhle budu mít, ale celkem jako zatím mě to baví i to dělat, i to prohlížet, jen tak prostě se kochat těma barvičkama. Tak jo. A třeba mi dneska můžete napsat dolů do komentáře, co vy a vzorníky, jestli je používáte při malování, jestli je máte, děláte a tak. Tak já děkuju, že jste tady dneska byli se mnou. Mějte se hezky, malujte a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj.